25. rally Monte Carlo Historic je již minulostí. Na start tohoto dobrodružství se v roce 2023 postavilo téměř 280 posádek. České barvy zde hájila dvojice ve složení Jan Šmíd a Pavel Kacerovský se Škodou 130 RS pod záštitou týmu ČK Motorsport. Posádka absolvovala tento gentlemanský závod již po druhé v řadě a tentokrát startovala z Itálie, konkrétně z Turína. Start v Turíně byl výborný, perfektní divácká kulisa, tak jak to Italové umí. Kromě vozidel účastníků tam byla i spousta vystavených dalších exponátů, jak závodních, tak sportovních aut. A ten start byl lemovaný opravdu tisíci diváky. První částí historického Monte je tradiční hvězdicová jízda. Letos pro českou posádku o něco jednodušší. Oproti loňskému roku, kde jsme jeli z Bad Hamburku, což bylo cirka nějakých 1250 km, tak tady ta etapa byla dlouhá 495 km. Takže to nebylo tak náročný, ale když jsme přijeli z Turína, jsme jeli do Francie, do hor, tak tam bylo cirka metr sněhu, na silnicích byl sníh, fanoušci v těch městech byli, bylo to tam krásný. Pavel mě hecoval, dělali jsme pro ně trošku nějakou show. Průjezdem první rampy v Monaku pak odstartovala několikadenní náročná část s měřenými úseky. Ty podmínky se opravdu často měnily oproti loňskému roku. To bylo hodně náročné v tomto smyslu. Bylo to správný Monte Carlo, kdy opravdu chvíli jsme jeli po krásným suchým asfaltu na jižních svazích a sotva jsme se přes nějaký průsmyk přehoupli přes kopec, tak najednou přišel sníh. Hromada sněhu byla na Burzetu, na Bonetu, kam v neděli odpoledne přijelo velké množství diváků a atmosféra tam byla jak na mistrovství světa. Pořadatel nabízí závodníkům na výběr ze dvou rychlostních průměrů. A tato čísla se mohou podle podmínek na trati v průběhu závodu i měnit. Když si člověk řekne, že má jet 46 km v hodině, řeknu na nějaký cestě, řeknu třeba z Kapice do Budějovic, tak bude brzdit provoz. Ale tady je to v horách, kde jsou klikaté silnice a když dostane průměr člověk 46 km v hodině, tak musí hodně šlapat. Jo, bylo to náročné, ale na tom sněhu se ukážou, jak ty lidi umí jezdit na tom sněhu. Škodovka šlapala po celý závod jako hodinky. Posádku trochu potrápily pouze výpadky měřící techniky. I přesto z toho byl skvělý výsledek. 29. místo absolutně a 5. místo v kategorii 3, tedy vozů z let 1972 až 1976. Letos jsme s Pavlem šli do toho hlavně dojezd, ale taková naše umístění, co jsme chtěli dosáhnout, bylo být do třicítky. Povedlo se nám to 29. místo, kde jsme byli oba dva moc spokojení. Tak jaký lepší pocit si přát, než stát v Monaku v přístavu pod knížectvím na rampě s tím výsledkem, jaký jsme dosáhli na místech, kde se psala ta historie motorsportu, kde pár dní před námi byli ty největší světoví jezdci. Bylo to výborný a jsem moc rád za to, že jsem mohl být u toho. Dá se říci, že se jedná o třetí nejlepší výsledek české stopy na rally Monte Carlo Historic. Nejlepšího výsledku na rally Monte Carlo Historic dosáhl spolujezdec Jaromír Švec v roce 2020, kdy navigoval Dána Henrika Bjerregaarda a soutěž absolutně vyhráli. Druhý nejlepší výsledek je posádka Miloš Kašpar, Marie Jana, která nám neuvěřitelně pomohla během letošních ročníků, dělali nám v podstatě ledový špiony, trať projížděli den dopředu a díky nim jsme měli informace o tom, jak to na těch testech vypadá. Takže ti byli 19. a my teda se můžeme pyšnit aspoň asi nejlepším jeho českým výsledkem na téhle soutěži. Skvěle postavené auto a schopný doprovodný tým. Tyto dvě skutečnosti jsou pro dálkový závod asi povinným základem. Chtěl bych poděkovat Davidovi Ješku, který to auto dělal, potom Vencovi Hlavatej, který mu hodně pomáhal, plno věcí dotáhnout taky dokonalosti,
elektrikářovi Lubošovi Wolfu. V Kaplici bych chtěl poděkovat Davidovi Cenzofu, Zbyňovi Pilzu, Patrikovi Zikmundu, Honzovi Hálku. Ty kluci poslední 14 dní jsme na tom autě dělali do večera, do noci. Už mě to tu prostě v té dílně nebavilo. Už jsem skoro nechtěl ani chodit, ale ten úspěch stojí za to. Chci jim moc tímhle poděkovat. Tím, jak auto fungovalo, jsem byl velmi překvapený. David Ježek odvedl s Vaškem Hlavatým perfektní práci. Auto jelo opravdu výborně. A celý tým, který se na přípravě toho vozidla podílel, ať už před závody nebo během, odvedl fakt dobrou práci. A na to, že jsme odjížděli na soutěž s ne týmy asi 450 km, tak těch dalších 2200, který jsme zvládli prakticky bez problémů, bylo výborné. V cíli historického Monte proběhla samozřejmě i oslava celého týmu. Aby také ne. Výsledek to byl opravdu skvělý. Ocenil ho i zakladatel týmu ČK Motorsport při dalším setkání v Kaplici. Tak ČK Motorsport měl letos od začátku roku plný ruce práce. Po pořádání nebo spolupořádání Jan Rally se kluci vypravili na Monte Carlo, kde dosáhli perfektního výsledku. Ve třídě pátý a absolutně 29. To je, si myslím, z 280 posádek perfektní. A my teď odjíždíme na Winter Trial a budeme se snažit je napodobit, ale asi se nám to nepovede. A co bude dál? Dobrou zprávou je, že Škodu 130 RS Jana Šmída uvidíme i na českých tratích. V nejbližší době nás čeká s Pavlem Vltava v historikách. Ale v první řadě musíme projít celý auto. Musí se dát klasická převodovka a musí se dát motor, který je vlastně určený do tady toho historika. Bude tam vlastně motor s letěnou hlavou. Teď tam máme motor prostě na to Monte na výdrž kilometrů. Do mistrovství České republiky historických vozů tak přibude další krásné auto. Budeme se těšit.